My při společných nedělních bohoslužbách o prázdninách, které se asi pro děti spíš žel krátí a už je to vlastně, poslední neděle, která je prázdninová, my právě o těchto prázdninách si poukazujeme na principy fungování Božího království, o principech fungování království nebeského. A sám Pán Ježíš Kristus, jak už několikrát jsem opakoval, a z tohoto místa právě skrze podobenství, které říkal, zjevoval, mluvil, kázal, přibližoval právě to tajemství Božího království. Tedy dnes si skrze jedno podobenství přiblížíme tento jeden princip fungování Božího království. My si otevřeme text Matouše 11. kapitole a budeme číst od 12. verše. A víte, předtím, než budu číst tento text, někteří se samozřejmě domnívají, že nepovažují úplně tento text, že by byl zařazen do podobenství, ale věřím, jestli budeme pozorní a potom si podíváme i na trošku na kontext, tak právě Pán Ježíš Kristus i skrze toto slovo přibližuje princip Božího království a přemýšlejme nad otevřením Božím slovem. Tedy Matoušovo evangelium, ta 11. kapitola, a já budu číst a věřím, vy se mnou budete sledovat od 12. verše do toho 19. verše. A prosím, abychom k zůcti tomuto čtenému Božímu slovu, pakliže nám to náš zdravotní stav dovolí, abychom povstali. Tedy ještě opakuju jednou, Matoušovo evangelium, 11. kapitola, a já budu číst od 12. verše. Ode dnů Jana Křtitele až dosud je království nebes vystaveno tlaku a ti, kdo se do něho tlačí, je uchvacují. Neboť všichni proroci i zákon prorokovali až do Jana. A chcete-li to přijmout, on je Eliáš, který má přijít. Kdo má uši k slyšení, ať naslouchá. Ke komu připodobním toto pokolení? Je podobné dětem, které sedí na tržištích a volají na ostatní, pískali jsme vám a vy jste netancovali. Naříkali jsme a vy jste se nebili v prsa. Přišel Jan, nejedl a nepil a říkají, má démona. Přišel syn člověka, jí a pije a říkají, hle, člověk, žrout a pijan vína, přítel celníku a hříšníku. Ale moudrost je ospravedlněna svými dětmi. Tolik z Božího slova, můžete se posadit. Možná si říkáte, ale tam není žádné podobenství, ale my se k tomu dostaneme. Víte, pakliže máme náš text otevřený Matouši a ta 11. kapitola, takovým širším kontextu našeho čteného dílu můžeme, a my to věřím známe, protože jsme čtenáři Božího slova, my víme, že po tom, co Jan Křtitel byl veden Božím duchem v té věrné službě a byl poslán Bohem, aby prorokoval o Pánu Ježíši Kristu, aby byl tím Eliášem, chcete-li Eliášem, v té jeho síle, moudrosti, moci, aby prorokoval a volal na té poušti, čiňte pokání, nebo se přiblížilo království nebes. My víme potom všem, že Jan byl také uvězněn Herodem do vězení a čteme, že i Jan, a to právě předchází ta 11. kapitola, ten text, než jsme začali číst, kdy Jan byl uvězněn a najednou v té sklíčenosti prožívá určité pochybnosti. Jestli je Ježíš tím, koho mají čekat. Je máme čekat někoho jiného, nebo ty jsi ten, který má přijít? Víte, ono je to zvláštní, protože na jednu stranu čteme o Janovi Křtitelovi, když byl na poušti a viděl samotného Pána Ježíše Krista, tak o něm prohlásil, hle, beránek Boží, který snímá hřích světa. A najednou vidíme, v té úzkosti, v té tísni, ve vězení najednou zapochybuje. A Pán Ježíš Kristus právě těmto poslům poslaných od Jana, dočneme se to v 11. kapitole, neodpovídá ano, jsem tím, za koho máte čekat, nebo ne, takový to jasný ano, ne, my častokrát chceme tu jasnou odpověď, ale odkazuje se na uzdravení nemocných, na znamení, která činil, které v tu chvíli učinil a před těmi posly poslanými, a tedy dává jim jasný odkaz, můžeme říct, na písma starého zákonu, na které poukazoval a které prorokovali o přicházejícím Mesiáši Kristu, který až přijde, tak přesně bude tyto věci činit. Přesně tak to bude konat. Tedy
není potřeba čekat někoho jiného. Pán Ježíš Kristus je tím Mesiášem, tím Kristem, kterého očekávali a který přišel a v kterého mají věřit. A Pán Ježíš Kristus pak mluvil o Janovi, že on bude tím Božím poslem a byl poslem, poslaným, který připravil tu cestu Páně. A Pán přichází, Pán přišel. A Jan byl, my víme, víc než jenom prorok. Kdybyste se podívali, to jsme nečetli, ale v tom 11. verši, tam Pán Ježíš Kristus o Janovi říká: Amen, pravím vám, mezi těmi, kdo se narodili z ženy, nepostal nikdo větší než Jan Křtitel. A je to úžasné. Jan Křtitel od lůna, naplněn Duchem Svatým, prorokoval, připravoval tu cestu Páně. Ale čteme tam, avšak i ten nejmenší v království nebes, což naším tématem je království nebeské, protože probíráme ty podobenství, je větší než on. A je to zvláštní, Jan tedy byl větší než samozřejmě proroci starého zákona, protože Jan viděl na vlastní oči samotného Pána Ježíše Krista. Proroci jenom doufali v toho zaslíbeného Mesiáše a prorokovali o někom, koho neviděli na vlastní oči. Ale když Pán Ježíš přišel, on ho viděl, on zažil ty věci a před jeho zrakem se naplňovaly ty věci, které byly prorokované. A přesto jsme četli, i ten nejmenší v království nebes je větší než Jan. Otázka, jak to? Jan byl velký, ale i ten nejmenší v království nebeský je větší než Jan. Tedy i když Jan viděl Pána Ježíše Krista, viděl, ale přesto můžeme říct, ten, kdo uvěřil v Pána Ježíše Krista a kdo věří v Pána Ježíše Krista, i dnes to tak je, kdo po vykonání toho díla spásy na kříži, kdo byl znovu zrozen skrze víru v Pána Ježíše Krista, tak můžeme říct, je větší než Jan Křtitel. Je větší. A to je úžasné. Jan ty věci opět, když viděl, tak prorokoval o nich hodně mlhavě. Vidíme tu nejistotu už jenom v tom vězení. Jsi to ty nebo ne? A až se to naplnilo, to dílo smíření, pak ten, kdo uvěřil, kdo byl znovu zrozen, tak ten má podíl na Božím království. Ten je součástí Božího království. Víte, ono, někdo si řekne, znamená být Židem, mít podíl na Božím království? Nebo otázka, znamená být součástí církve, být součástí Božího království? Někdo si říká, já jsem součástí Božího království, protože chodím do církve. Víte, ale to si mohl říct i Nikodem. V 3. kapitole to čteme. I Nikodem, a to byl vysokopostavený, jeden z Židů, a Pán Ježíš Kristus říká, nenarodili se kdo z vody a z ducha. Nemůže ani vejít, ani vidět Boží království. A tak se možná dneska může někdo domnívat, když já chodím do kostela a mně to stačí, já mám podíl na Božím království. Ale ty můžeš být u, ale nemusíš ho ani vidět, ani být, vstoupit do něj. Víte, a Pán Ježíš Kristus, proto a my se dostáváme právě do toho 12. verše, poukazoval na to, že od té doby, kdy Jan volal lidi k pokání, připravoval vyvolený lid na příchod Mesiáše, my jsme četli, že království nebes bylo vystaveno tlaku a ti, kdo se do něj tlačí, je uchvacují. Je to velice zvláštní slovo. Tady vidíme reakci lidí, kterým bylo zvěstováno evangelium, kterým bylo zvěstováno Boží království, přicházející. A kdybychom se otevřeli text z Lukáše 16:16, tak je tam v podstatě takový paralelní text, který je v podstatě stejný, dá se říct, akorát posouvá ten text z té 12. verše naší kapitoly, Matouš 11, trošku dál. Lukáš 16:16 a zákon a proroci až do Jana. Tedy všechno to, co bylo zvěstováno zákonem a proroky, to bylo do Jana. A od Jana nacházíme, že od té chvíle se zvěstuje Boží království. A každý, kdo je do něho naléhavě, každý je do něho naléhavě zván. Předtím to asi tak nebylo. Nebylo zvěstováno Boží království. A každý od té doby je naléhavě zván. A tady vidíme, že když se zvěstuje evangelium, když se mluví o Božím království, najednou jsou tady dvě reakce. A vždycky, když se káže Boží slovo, když se mluví o Pánu Ježíši Kristu, když se volá k pokání, tady je vždycky nějaká reakce. Na jednu stranu, víte, a ten tlak, že království nebes je vystaveno tlaku, lze vysvětlit dvojím způsobem. Na jedné straně je to reakce silného odporu. Odporu, odmítnutí, násilí.
A což vidíme také u samotných Židů, dokonce u Heroda, u světské moci. Proč byl Jan uvězněn? Protože Jan mluvil hezky, mluvil něco, co mu bylo příjemné. Naopak, říkal, co mu bylo nepříjemné. Dal ho uvěznit. A tak na druhé straně je to také popis, že Boží království jde nepřetržitě vpřed, je hlásáno, je šíří se. A že bylo zvěstováno. A dokonce nejenom, že přichází Boží království, my víme, že Boží království je mezi námi. Tak to sám Pán Ježíš Kristus říká. A samozřejmě nepřichází tak, aby ho bylo možné spozorovat. Je tady nebo tady. Opět jsou to odvolávky textu písma, které, věřím, známe. A jenom vytrvalý Boží z Boží milosti naleznou cestu do něj. Je to Boží milost, vytrvalost. Tedy je Janovo a Ježíšovo hlásání mělo určitě hluboké dopady na ty posluchače. Jinými slovy, kde se káže Boží království, kde se káže evangelium, člověka to nenechá chladného. Proto Jan na poušti volal, jak to čteme, věřím, opět známé slovo Matouši. Matouši, když si přehodíme pár stránek, 3. kapitole, od 7. verše, když ještě Jana nacházíme v té službě, Matouši, 3. kapitola, od 7. verše budu číst, když nacházíme Jana na té poušti ve zvěstování, přípravě té cesty, až přijde Mesiáš, tak tam čteme, když však uviděl, jak mnozí farizové a saduceové přicházejí k jeho křtu, řekl jim, plemeno zmí. Kdo vám ukázal, jak utéci před přicházejícím hněvem? Nevím, kdyby někdo chtěl, přišel za mnou a chtěl být pokřtěn, a jestli bych mu takhle reagoval. Asi byste se někteří divili, že? Kdybyste chtěli být pokřtěni, jak kdyby takhle člověk reagoval. Ale on ví, proč to říká. Protože tam čteme dále. Vydávejte ty ovoce svědčící o pokání a nedomnívejte se, že si můžete říkat, náš otec je Abraham. Neboť právě vám, že Bůh může Abrahamovi vzbudit děti z těchto kmenů. Sekera už je přiložená ke koření stromu a každý strom, který nenese dobré ovoce, bude vyťat a hozen do ohně. Jinak řečeno, vy chcete do Božího království, chcete utéct Božímu věčnému hněvu, protože Bůh to není hněv dočasný, to je věčný hněv. Ale bez nesení, činění, pokání toho ovoce to nepůjde. A víte, odvolat se na praotce to nestačí. Odvolávat se na někoho, ale můj příbuzný, to nepůjde. Chcete do Božího království? Bez pokání to nepůjde. A chcete být, přijít do Božího království, odvolat se na někoho příbuzného nebo na nějaký pokrevního, můj rodina a tak dále? To nejde. Ty musíš být znovu zrozen. Musíme patřit k jinému rodu, než k tomu rodu adamovskému. Musíme patřit do toho Kristovoho rodu. Musíme být znovu zrození z vody a z ducha, skrze Pána Ježíše Krista. Proto taky čteme o určitém duchovním násilí, boji, jestli to tak můžeme říct. Proto čteme, že při hlásání Božího království to také přináší meč, rozdělení, bolest, zápas. Víte, to není o tom, že Pán Ježíš Kristus přišel a všechno bude jenom úžasné. Nečteme to v Božím slově. Je to také zápas, protože člověk si musí seřadit ve svém životě ty priority, mnohé věci a důvody můžou bránit člověku, proč se plně odevzdat k Bohu, Pánu Ježíši Kristu, proč vstoupit do Božího království, proč plně důvěřovat Bohu. To jsme si v podstatě minule poukázali v těch podobenstvích, kdy při pozvání na tu hostinu ty mnohé odmítli kvůli mám něco důležitějšího, ať už práci na tom pole si musím podívat, nebo ty volky, nebo mám tady budoucnost s jiným člověkem. To je pro mě důležitý a tím člověk dává najevo, co, nebo kdo je důležitější než Pán Ježíš Kristus, nebo jeho království. Víte, kde člověk má srdce, u čeho člověk má srdce, tak to jasně dává najevo, co je důležitější. Jestli je to Bůh, jeho věci, Boží království, jestli především hledáme to ostatní, a Boží království na posledním místě, anebo nejdříve hledáme Boží království a potom to ostatní nám Pán přidá. Když to máme, tak haleluja, když ne, a co? Proto víte, při kázání, zvěstování evangelia jsou lidé voláni k Pánu Ježíši Kristu a je to také o zápase. Proto my čteme nezbytečně Matouši 10. kapitole. Nemyslete si, že jsem přišel uvést na zemi pokoj.
Víte, ano, máme pokoj v Pánu Ježíši Kristu, ale ten pokoj není s tímto světem. Někdo si myslí, že pokoj znamená mít pokoj s tímhle světem, ale pokoj znamená mít pokoj s Bohem, pokoj do jeho přítomnosti, pokoj s Bohem, ne pokoj s tímhle světem. Nepřišel jsem uvést na zemi pokoj, nepřinesel jsem uvést pokoj, ale meč, nebo jsem přišel postavit člověka proti jeho otci, dceru proti její matce a snachu proti její tchýni a nepřáteli člověka budou členové jeho domácnosti. A proč? Kdo má rád otce nebo matku víc, než mě, říká Pán Ježíš Kristus. Není mě hoden. Kdo má rád syna nebo dceru víc, než mě, není mě hoden, říká Pán Ježíš Kristus. A kdo jde za mnou a nebere svůj kříž a není mě hoden. Kdo nalezne svou duši, ztratí. Kdo ztratí svou duši, říká Pán Ježíš Kristus, kvůli mně naleznej. Jaký pokoj? Pokoj ve světě? Tolerance? Ta lidská tolerance? Za dobré být možná? Ale jestliže miluješ něco víc než Pán Ježíše Krista, nejsi mě hoden, říká Pán Ježíš. Proto také Pán Ježíš Kristus řekl i v tom 15. verši, opět se dostáváme do našeho textu, kdo má uši k slyšení, slyš. Kdo má uši k slyšení, ať naslouchá. Víte, vidíme, že ne všichni, kdo mají uši, kdo i v té době slyšeli a naslouchali tomu, co jak Pán Ježíš Kristus skrze podobenství a slova říkal, že skutečně slyšeli. Teď myslím, duchovně slyšeli. A když lidskýma ušima slyšeli, stejně nechápali a nerozuměli a zůstalo jim to zahaleno, to podobenství. Zahalen ten význam, zůstávalo jim to skryto, nepochopili to. Možná pěkný příběh, možná hezké povídání, něčemu, čemu rozuměli, lidsky rozuměli, ale naprosto duchovně zůstal zahaleno. A víte, dnes se to, že dnes taky může dít, že ne každý, kdo má uši dnes, je tím, kdo skutečně duchovně slyší, co duch praví, co duch boží praví. Proto my čteme i v listu zjevením, kdo má uši k slyšení, slyš, co duch praví církvím. Víte, ano, totiž to, jak jsme četli právě v tom od toho 16. do toho 19. verše, lidé nějak reagovali i jak na samotného Jana, tak na samotného Pána Ježíše Krista. A Pán Ježíš Kristus právě toto pokolení, které bylo před ním, přirovnal těm dětem sedícím na tržišti. Možná my už nemáme, i když máme tržiště, ale asi nejsou tam ty děti, ale asi si dokážeme představit děti sedící na tržišti. A oni byli, ty lidé, kteří tam před ním byli podobní právě těmto dětem. A můžeme říct těmto dětem, které nebyly s ničím spokojené. A čteme, vlastně nechtěli se ani na jednu stranu radovat, ale na druhou stranu ani plakat. Jako děti, když se pískalo, tak netančili radosti. Ale když se plakalo, tedy možná se hráli jim nějaký pohřeb, to je druhý extrém, když to tak řekneme, druhá strana, tak se ani nebyli v prsa a také neplakali. Nechtěli se přidat ani tam, ani tam. A to se v podstatě projevilo právě v odmítnutí přesně na adresu samotného Jana Křtitele a potom na samotného Pána Ježíše Krista. A pochopitelně pak, když odmítli Jana i Pána Ježíše Krista, s tím odmítli i tu zvěst, kterou zvěstoval. Když přišel Jan a žil, můžeme říct, takovým asketickým životem, že si odpíral jídlo, jak jsme i četli v našem textu, odpíral si veškerá pohodlí tehdejšího života a my víme, že žil na poušti, jedl kobylky, ale snímet. Žil takovým asketickým způsobem života a přesto volal lidi k pokání, když ho vedl skrze ducha tímto způsobem, tak my víme, že lidé mu nevěřili. A my jsme četli, lidé říkali, on má démona. On je posedlý, on je nenormální, je veden zlým duchem, protože nejedl, nepil jako ostatní lidé. A proto pochopitelně, ať už ho odmítli jako osobu, tak potom odmítli i to, co vlastně říkal. A na stranu druhou, když přišel sám Pán Ježíš Kristus, a víme, Boží syn, tak říkali, že je pijan a žrout, protože jedl a pil. A samozřejmě se určitě neopíjel a nepřejídal, jak to žel mnohokrát dneska dělají častokrát i křesťané, že nemají tu míru a obžerství je jeden z mnoha věcí hříchu také. Pán Ježíš Kristus prostě žil normálním životem, běžným způsobem života. Dokonce my jsme četli, že jedl a pil s hříšníky, celníky. A dokonce jednoho celníka si povolá k sobě za svého učedníka. A Pán Ježíš Kristus samozřejmě, když s nimi jedl a pil, to neznamenalo, že se s nimi stotožňoval s tím jejich hříchem.
Naopak Pán Ježíš Kristus jim sloužil, aby určitě a byli určitě proměňováni, určitě poznávali, co je Boží vůle a přicházeli od hříchu k té Boží milosti, k odpuštění, byli voláni, aby jako nevěstky, které Jana 8. kapitola, jdi a více nehřeš. A právě celníci a nevěstky potom Pán Ježíš říká, předcházeli Židi do Božího království. A víte, a proto takové odmítnutí z těchto důvodů samotného Pána Ježíše Krista byl naprostý nesmysl. A tak odmítnutí samotného Pána Ježíše Krista pak vedlo k tomu, že i odmítali to, co říkal o Bohu, odmítali i to, co říkal o Božím království, odmítali evangelium, odmítali věřit tomu, co říká. A víte, když viděli tedy Jana, bylo to špatně. Když viděli Pána Ježíše Krista, bylo to také špatně. Ono v podstatě oba, jak Jan, když nad tím přemýšlíme, tak Pán Ježíš Kristus měli shodné totožné poselství, které oba hlásali stejně. I když můžeme říct, žili naprosto odlišné životy, ten asketický a ten normální život. A tady nebyl žádný prostor k výmluvám. Tady nemohli Židé vymlouvat se, proč nevěřit. Víte, možná si říkali, no, věřili bychom Pánu Ježíši Kristu nebo Ježíši Kristu, kdyby žil odříkavým způsobem, kdyby jako méně jedl a méně pil, ale protože jí a pije, tak mu nevěříme. Jenomže vždy tak nevěřili ani Janovi, který tak žil. Nebo na stranu druhou, kdyby Jan Křtitel se oblékl normálně, nechodil v té velbloudí kůži, kdyby Jan jedl a pil, tak bychom mu určitě uvěřili. Moment, ale takhle žil Pán Ježíš Kristus, ne? A také mu nevěřili. Tak vidíme, že tady si výmluvy našli, i když v podstatě obojí bylo naprosto špatně. A víte, nevím, možná je tady v Čechách nějaké přísloví, takové, já to znám ze Slovenska, možná to někteří znáte, ani z voza, ani na voz. Nebo prostě ani tak, ani jinak. Je nějaké české přísloví takové, že v podstatě nikdy se nikomu nezavděčíš, že to takové jako stále, stejně, vždycky všechno špatně. A nikdy člověk nemá dost, aby byl jako uspokojen, aby to bylo, aby řekl, ano, teď je to dobrý. Vždycky všechno špatně. Je někdy takové české přísloví, ekvivalent toho, já to znám ze Slovenska, ani z voza, ani na voz. Prostě ani. Je něco takového? Nic mu není? Nic mu není recht. Furt, ano. Jo, možná, děkuju. Nic mu není recht, furt jako stále něco vždycky špatně. A tak vidíme, že pro mnohé lidi není a nikdy nebude nic dobrého na to, aby bylo to dostatečné. Aby to bylo dost dobré, aby to bylo dost uspokojivé. Víte, proto když k nám Bůh promlouvá, nemáme odmítat jeho slovo. Pokud je to tak, že odmítáme nejenom jeho samotného, dokonce odmítáme principy, jeho zákonitosti, které jsou a fungují v Božím království. Víte, kolikrát člověk řekne, no kdyby to bylo takto, tak bych si to možná přijal. Tak bych tomu věřil. Úplně bych se obrátil, věřil bych evangeliu, věřil bych Pánu Ježíši Kristu. Víte, ale a najednou se to stane, ale a pak zase člověk má výmluvu, ale protože to není tak úplně jinak, tak já bych tomu věřil. Víte, ale Boží slovo taky v Matouši 12. kapitole 37 říká, neboť podle svých slov budeš ospravedlněn a podle svých slov odsouzen. Právě ty naše slova nás často budou usvědčovat a odsoudí. Kdyby jedl, kdyby nepil, já bych možná věřil tomu, co říká. Víte, ale pojďme si zahledět v závěru, nebo v takovém další části. Když se zahledíme do tohoto textu, do té praktické aplikace našich životů, našeho sboru, církve, nejsme i my podobní těmto Židům? Vždyť i dnes my víme, že Boží království je mezi námi. Ale my víme, že také jednou v plnosti přijde v příchodem Pána Ježíše Krista. Uvědomujeme si to? A církev, která je dosud na zemi, má být tím viditelným, a církev tvoří ne budova, ale je to obecenství Božího lidu. A my máme být takovým viditelným ukazatelem, kde se má projevovat, uskutečňovat, má být prakticky žité Boží království. Už tady na zemi. Nehledí náhodou církev více do světa místo toho, aby hleděla na Pána? Jak je mnohdy odmítáno Boží království, Kristus, církev, evangelium právě proto, že
že člověk má mnoho různých opačných důvodů, si protiřečících, a kdyby náhodou tohle, tak potom toto. A pak nevěřící člověk, a to se může i nám stát věřícím, že pak poukazujeme na to, že nám nikdy nic nevyhovuje. A nikdy to není dost dobré a neustále je to všechno špatně. A tak potom církev pochopitelně se uchýlí častokrát věcem, které vidí ve světě. Aby zaujala, tak nachází různé způsoby. Přehnaná zábava. Vymýšlí si zábavné programy s cílem, aby přitáhli co nejvíce nevěřících lidí ze světa a zabavili je. A pak se vytrácí hloubka závažnost poselství evangelia. A pak se mnohdy častokrát pouze něco zlehčuje. A podává se to formou pouze zábavy. Hlavně se neříkají ty důležité věci, jako o hříchu, o pekle a takhle podobně. A v podstatě se to děje pouze po vzoru světa, kdy svět nabízí silný emotivní zážitek s prvkem zábavy. Víte, ale Kristova církev, Boží království, církev a bohoslužby, zbor, to není o zábavě. To má být o radosti, která je v Pánu Ježíši Kristu, která pramení v Kristu. Je to i náš postoj. Samozřejmě víte, bratři, sestry, když mluvím o nějaké zábavě nebo radosti, to neznamená, že se nemůžeme zasmát. Já věřím, že patří humor do života křesťana. A nemusíme být vždy takový jako strnulý, naškrobený, zkostnatělý, takový jako reumatický a pouze vždycky vážný. To není pouze o tom křesťanství. Ale není jedno na úkor druhého. Chceme zabavit lidi a lidi, když jsou zabavení, tak potom, a kdyby tam bylo víc něčeho vážnějšího, tak zase budeme vážní a zase a vždycky jim to málo. A potom se formuje církev podle světa, a ne církev podle hlavy Krista. A nebo já přidám jeden příklad, něco podobného zažil i mladý Timoteus, poslaný Pavlem do Efezu. Tam Pavel musel napsat právě 1. Timoteovi 4.12. Nikdo a tebou nepohrdá pro tvé mládí, ale těm, kdo věří, buď vzorem v řeči, v chování, v lásce, ve víře, v čistotě. Víte, tady bylo nebezpečí, že by efeská církev, bratři v Efezu, mohli pohrdat věkem tohoto mladého muže, služebníka, a vlastně, jestli by pohrdli jím pro jeho věk, tak by pochopitelně pohrdli vším, co vyučoval, kázal, co mluvil o Božím království. Čem potom samozřejmě napomínal bratry, sestry, čem měl být sám vzorem. Mohl argumentovat, až budeš starší, až budeš mít zkušenosti, pak to, co řekneš, tak to budu brát jako věrohodné a dostatečně. A je to skutečně tak. Je to skutečně tak. A kdyby byl potom Timoteus, anebo kdyby tam potom byl někdo starší, protože řeknu, ty nemáš zase zkušenosti, nebo ty jsi starší, ale zase nemáš to a to. Takové výmluvy. A nebo častokrát může církev být a žel pouze prostorem, kde se člověk chce pouze sebe realizovat a hledá svých věcí. A my nemáme prosazovat sami sebe, my nemáme sebe realizovat. Boží království není o seberealizaci. Máme projevovat Krista v nás. On ve finále v nás vede k tomu, aby jsme se líbili ne sami sobě, dokonce ne jeden druhému, ale aby jsme byli, líbili se Bohu, aby jsme byli v souladu s Božím slovem, aby jsme hledali to, co oslavuje Boha a co je v souladu s Božím královstvím. A víte, potom člověk si říká, co s čím se setkává v církvi. Když je církev víc do světa a hledí do světa a nebere ty principy Božího království, tak člověk zase reptá. Je nespokojený. A je to skutečně to, co Pán Bůh po nás chce, aby jsme Božím království, celý zbytek života od svého znovuzrození v církvi jenom reptali. Toto je špatně, tamto je špatně, toto je špatně, s tím se nespokojený. A člověk si možná klade celý život otázku, proč. Ale je to skutečně cílem našeho křesťanského života v Božím království, když stále všechno špatně? Uvědomujeme si vůbec, že my jsme nebyli stvořeni Bohem proto, abychom žili pouze tady na zemi pro tento svět, pro časnost? My jaksi zapomínáme, že ano, my žijeme už tady, část Božího království je mezi námi, ale Božím záměrem nebylo to, abychom žili pouze tady na zemi. Bohu jde o věčnost. Bůh s námi má jiné plány, ne pouze tady.
aby jsme celý život tady pouze reptali, byli nespokojení a stále něco hledali. Mnohdy, víte, na to zapomínáme a domníváme se, že musíme být uspokojeni pouze tady na zemi. Až to bude tak, jak to já chci, tak budu naprosto spokojený. Ale skutečně to popisem Božího království mezi námi. Nemá to být, až bude Bůh uspokojený, až bude Bůh oslaven, až bude to bude Boží vůle, tak to bude tak, jak to má být. A je to tak skutečností, protože potom my můžeme zažívat i v církvi určitým způsobem výsměch. Výsměch od lidí kolem nás, kdy chceme prosazovat ty věci, které jsou, a čteme Božím slově, co jsou ty principy Božího království, ale najednou dostaneme výsměch. Ty jsi už tolik ženatý s jednou ženou? Ty toužíš po svatosti, po požehnání, po posvěcení? Ty máš takové morální hodnoty? Ty jsi až příliš moc svatý? A lidé mají častokrát nás za vysmívají se nám? A proto mnohdy odmítají Boží království. Protože pro ně to není nic dobrého. Víte, kdyby to bylo trošku jinak, tak bych se přizpůsobil. A člověk se má tendenci přizpůsobit a když se přizpůsobí, no tak to už nejsi svatý, co? Tak ty už dokážeš i tyhle věci dělat, aha. A pokaždé výmluva. Víte, člověk se vymlouvá, když je mu zvěstováno evangelium. Víš, no, kdybych byl mladší, víš, kdybych byl starší, kdybych měl víc času, kdybych byl zdravější, kdybych měl více peněz, kdybych byl svobodný, nebo kdybych byl vdaný, vdaná, možná ženatý, kdybych, tak možná bych víc Bohu důvěřoval, možná bych chodil po jeho cestách, té poslušnosti toho, co mi Bůh ve svém slově říká. A tak bych činil to, co on chce, no možná bych i četl více Boží slovo, ale víte, jednou každý člověk u Boha bude bez výmluvy. Tady v podstatě vidíme, že Boží království to není o tom až jednou, až a výmluvy. Boží království to není o zdraví, o kráse, o dostatku, o tom povrchním potěšení, o tom, co bychom měli nebo můžeme mít, až potom budu něco. Pak vlastně poznáme, že v podstatě to je jedno, co se děje v našem životě. Jestli jsme zdraví nebo nemocní, Pán nám nikdy nezaslíbil plné zdraví nebo jenom nemoc, nebo cokoliv, co si myslíme, bohatství. Pak nám to je jedno, jestli jsme svobodní, mladí, starí. Víte, pokud je Pán nad námi, nad tím vším, a jsme jím vedeni, jsme jemu poslušní, tak je to úžasné ujištění, protože člověk si uvědomuje, já mám v něm všechno, víc nepotřebuju. I kdybych procházel čímkoliv a můžu si stěžovat na něco, chci ještě něco víc. A Pán Ježíš Kristus pak samozřejmě končí právě tím slovem, závěru tohoto textu, ten 19. verši. Ale moudrost je ospravedlněna svými dětmi. Moudrost je ospravedlněna tedy tím, co přináší to jest svým ovocem skrze své děti. Právě děti Boží ukazují na tu moudrost Boží. A my víme, že sám Pán Ježíš Kristus je stělesněnou moudrostí. Tak to čteme 1. Korinským 1.30. Vy však jste z něho v Kristu Ježíši, jen se nám stal moudrostí od Boha. Je to úžasné, když sám Pán Ježíš Kristus obstojí před kýmkoliv a před čímkoliv svými skutky, svým jednáním toho, co koná. A my víme, že on to činil v té svatosti. Když jedl a pil, tak to nebylo to, že byl žrout a pijan. A tak to vidíme zase na druhou stranu i u Jana Křtitele, který sice byl v tom zvláštním způsobu, že žil tím asketickým životem, odpírání si od věcí, ale přesto Bůh ho takto vedl. A to neznamenalo, že byl nemoudrý, že byl posednutý démonem. A to znamená i v případě každého znovuzrozeného služebníka, který je a jedná podle té boží moudrosti skrze své děti. Víte, a chci zakončit, vstup do Božího království je pouze boží milostí skrze Pána Ježíše Krista. Není to otázkou toho, že jsem ve sboru nebo nejsem ve sboru, v tom smyslu členem. Evangelium zní, hlásá se o Pánu Ježíši Kristu. A když je člověk postaven před Boží slovo, nějakým způsobem reaguje. A víte, častokrát jsou tam výmluvy, ale. Ale nic před Bohem neobstojí. Je to naše nespokojenost, reptání. Boží principy Božího království nemůžeme být v tom smyslu ani tak, ani tak. Pán nám ty věci zjevil. A naší věcí je, aby jsme ty věci přijali a žili podle nich.
A Pán nám dává k tomu sílu, aby jsme nejenom o Božím království věděli, ale aby jsme byli toho součástí a naplňovali. A nám Pán požehná, aby jsme i náš sbor byli těmi skutečně živými údy Kristova těla, aby Boží království se mezi námi šířilo a aby jsme zůstávali věrní v Pánu Ježíši Kristu. Amen.